den, milí studenti. Vítám vás na dalším pokračování oblíbeného seriálu Chemické inženýrství 1. Dneska se budeme věnovat extrakcím, což je separační metody, jak jsme říkali už minule. Je to separační metoda, kdy jedna složka přechází z jedné kapalné fáze do druhé kapalné fáze. Ukazovali jsme si tento obrázek, představme si, že máme dvě fáze, snad je to vidět, když takhle na sebe máte vytištěné stejné materiály. V zelené fázi, to je to původní rozpouštědlo, máme nějakou složku, my budeme říkat A, je znázorněna červenými tečkami, a pak k tomu přidáme novou fázi, tady naznačeno žlutě. Můžete si to představit jako vodnou a organickou fázi například. Pak to nějakým způsobem rozmícháme, třepeme, máme tam míchadlo nějakou dobu, tak, aby byl dostatek času na to, aby ta složka mohla přejít přes to fázové rozhraní. Třepeme to proto, abychom zvětšili mezifázové rozhraní, to znamená, vytvoříme tam třeba nějaké kapičky. Pakliže to máme dostatečně dlouho v tomto stavu, můžeme předpokládat, že když to pak necháme v klidu, fáze se nám zase rozdělí a do té nové fáze žluté nám přejde dostatečné množství té látky a červených teček, takže pak to takhle máme rozdělené a můžeme dekantovat, fáze rozdělit. Pokud nám přechází pevná látka, to znamená extrahuje se do rozpouštědla, říkáme tomu vylohování, a tady ještě jenom posunu něco, teď jsme se vidět, tak a už jsme dobré. Takže to je extrakce, podotýkám, důležitá separační metoda. Pak, když bychom měli extrakce rozdělit podle nějakých hledisek, ve hledisek je vícero. První je z hlediska toho, jaká jsou ty dvě rozpouštědla. Obecně mohou být zcela nemísitelná, to znamená ani v malých koncentracích se prostě nikdy nesmísí. Tomu se budeme věnovat v rámci chemického inženýrství 1. Podotýkám, že to je tam méně častá varianta. Mnohem častější jsou omezeně mísitelná rozpouštědla, kdy při nějakých koncentracích, většinou menších, jsou vzájemně mísitelná, ale pak nastane koncentrace, kdy už dochází k oddělení té fází a tomu se potom budeme věnovat teda někteří z vás v rámci chemického inženýrství 2. Pak z hlediska způsobu vedení extrakce můžeme mít vlastně patrové nebo stupňové kolony a nebo nějaká takzvaně spojitý styl fází, to jsou ty plněné kolony. O tom si něco malinko potom řekneme, až si budeme ukazovat ty extraktory na obrázcích. No a potom z hlediska uspořádání zařízení jednostupňová anebo vícestupňová, to znamená několikrát za sebou opakujeme a tam to můžeme mít buď takzvaně opakovanou extrakci a nebo proti proudu, zase to si ukážeme později. Tak velice lehce pak u bilancí to budeme mít podrobněji značení. Ačko, symbolem znakem A, budeme označovat tu složku, co přechází z jedné fáze do druhé. Písmenkem B budeme označovat to nové rozpouštědlo, to znamená to, které přidáváme. A písmenkem C budeme označovat to původní rozpouštědlo. Vždycky budeme předpokládat, že B a C jsou vzájemně nemísitelné. Kdyby byly mísitelné, tak se samozřejmě extrakce konat nemůže.
Když se to představíme jako bilanční schéma, máme dva vstupy a dva výstupy. Máme surovinu, to budeme značit písmenkem F. Pak přidáváme to nové rozpouštědlo, to budeme značit Skem. A pak máme dva výstupy, rafinát R a extrakt E. Budeme předpokládat potom, že rafinát a extrakt jsou spolu v rovnováze, a té rovnováze se budeme pak ještě povídat. Teď jenom ještě malinko teorie, jaké jsou vlastně požadavky na to rozpouštědlo. Jak ho máme vybrat, když budeme potřebovat nějakou složku z té původní fáze oddělit. Takže první samozřejmě je, aby to nové rozpouštědlo bylo nemísitelné s tím původním, protože nemístá extrakce samozřejmě nemohla dělat. Potom je potřeba ty dvě fáze od sebe oddělit. Nejčastěji je to na základě rozdílné hustoty. Ta těžší s vyšší hustotou se potom usazuje dole, ta fáze s nižší hustotou potom plove nahoře. Takže potřebujeme, aby byla rozdílná hustota. Pak by bylo samozřejmě dobré, kdyby to nové rozpouštědlo tu rozpuštěnou složku, to Ačko, rozpouštělo lépe než to původní rozpouštědlo, protože tím odstraníme značnou část. Někdy to ale není možné a prostě potřebujeme aspoň něco, když třeba extrahujeme nějaké vzácné složky třeba ve farmaceutickém průmyslu. Ale čím lépe extrahuje, tím samozřejmě lépe. Říkáme tomu, že to rozpouštědlo má dobrou selektivitu. Pak je samozřejmě dobré, aby to rozpouštědlo mělo nízkou viskozitu. Pokud bude mít vysokou viskozitu, tak poteče poměrně špatně. No a pak ještě další vyšší mezifázové napětí. Co to znamená? To mezifázové napětí vlastně nám určuje, jak snadno třeba ty kapičky se budou spojovat. To znamená, my když máme takový malý obrázeček jenom, dvě kapičky, to už je potom rozstřepání, tak my potřebujeme, aby se rychle spojily a ty dvě fáze se poměrně rychle oddělily. Čím je nižší to mezifázové napětí, tím je menší ochota se spojovat, vznikají potom emulze, to my nechceme, takže to vyšší mezifázové napětí nám potom urychlí ustavení rovnováhy. No, pak samozřejmě bychom rádi, aby to rozpouštědlo bylo nehořlavé, aby bylo levné a bezpečné, to znamená hlavně v potravinářství, aby to nebylo jedovaté nebo nějak jinak nebezpečné. Tak, teďka k rovnováhám. My jsme si říkali, že mezi extraktem a rafinátem se ustavuje rovnováha. Buď to dojede do 100% nebo téměř, to budeme probírat u účinnosti, ale obecně tu rovnováhu tam musíme předpokládat, protože to jsou reálné systémy, ne ideální, každý systém se chová nějak jinak, ta rovnovážná křivka taky jinak vypadá. Takže tady vždycky se musíme dívat na konkrétní systémy, lze tu rovnováhu vlastně předpovídat, ale ta teorie je poměrně složitá, rozhodně to není, že bychom si tady jednoduchým výpočtem to udělali, takže my vždycky budeme vycházet z experimentálních dat. Buď je ta rovnováha zadána nějakým vzorečkem pomocí rozdělovacího koeficientu, to je to velké K, kdy na levé straně rovnice máme koncentraci nebo nějaký molární hmotnostní zlomek v jedné fázi a na pravé straně koncentraci v té druhé fázi. Ten rozdělovací
koeficient buď může být číslo, pak je rovnováha lineární, anebo ne a je to třeba funkcí nějaké koncentrace. No a my si tady ukážeme rovnováhy, které se používají asi nejčastěji, zvlášť pro nemísitelná rozpouštědla a zvlášť pro ty omezeně mísitelná. Tak, pro vás nejdůležitější nemísitelná rozpouštědla, protože to budeme brát v rámci našeho kurzu. Tak, osa X, osa Y, na ní se vlastně píšou složení té složky A v jedné a v druhé fázi. Podotýkám, že předpokládáme vlastně jenom třísložkový systém. Buď se složka A rozpouští v rozpouštědle B, anebo v rozpouštědle C. Takže na ose X máme složení, které budeme značit Včkem, to se dozvíme ještě za chviličku, a je to to Ačko v Cčku, a na ose Y, zase druhá fáze, pak budeme značit Učkem, a je to Ačko v Bčku. No a ta rovnováha je daná nějakou přímkou nebo křivkou, takže třeba nějak takhle, můžou to být nějaké experimentální body, které se potom můžou proložit třeba nějakým polynomem nebo nějakým doporučeným jiným vztahem. Co je důležité, ač to tady teda není nakresleno, tak vždycky to prochází počátkem. To znamená, pokud by byl polynom druhého řádu ax na druhou plus bx, c tam není. Pakliže nemám složku A v jedné fázi, nemůže být ani v té druhé, takže nula. Ta rovnováha taky nevypadá nějak takhle, pokud bychom měli body, ale prokládáme to. Samozřejmě při experimentálním měření může dojít k nějaké chybě. Takže pokud máme takto rovnováhu a máme nějaké složení v jedné fázi VA, tak pomocí rovnováhy odečteme složení v té druhé fázi. Takže tohle je poměrně jednoduché. Velice krátce pro omezeně mísitelná rozpouštědla. Tady si možná vzpomenete na fyzikální chemii, kdy jste měli různé diagramy, většinou trojúhelníkové. A tam byly naznačeny vlastně ty dvě více oblastí, kde ty rozpouštědla byla nemísitelná a ono velice často to vypadá nějak ještě takhle. My je většinou v chemickém inženýrství kreslíme jako pravoúhlý trojúhelník, protože je to něco jednodušší potom, to odečítání. A vždycky na těch stranách trojúhelníka se potom dá odečíst složení té nějaké složky. No a princip je takový, tady máme tu dvoufázovou oblast, že pokud máme složení, které je charakterizováno tímto bodem, pak by se dali vlastně odečíst koncentrace těch jednotlivých složek, ale nám se to rozdělí a složení těch dvou fází je potom určeno těmito dvěma body. Tato čára nemusí být rovnoběžka s osou X, ale kopíruje to experimentální body. Ten čárám se říká konody. Tady vidíte, že míří trošičku dolů, tady zase nahoru. Takže co je pro vás důležité, je to poměrně složité. Ale říkám, chemické inženýrství 2, tady jenom abyste věděli, že ty rovnováhy vypadají úplně jinak. No a teďka relativně krátce
o zařízeních. Těch zařízení je spousta typů, buď to jsou kóny, a nebo místiče usazovány. Takže to máme poměrně takové velké zařízení. Tady konstrukce nahoře je míchadlo, které se nám to točí. A máme vlastně první sekci toho zařízení, to je ten mísič, přichází na L lehčí fáze a S těžší fáze. Tady se smíchají dohromady, ty kolečka nejsou bublinky, ale kapičky té druhé fáze. Jak se nám to rozmíchá, tak nám to potom odchází do toho takzvaného usazováku. Tam jsou zase různé přepážky, dochází tam k oddělování těch fází, to znamená, ta těžší fáze se hromadí dole a potom odchází a lehčí fáze plove nahoře a zase odchází. Takže to je poměrně velké zařízení, není zas až tak účinné, ale pro některé systémy výhodné. Dalším typem jsou klasické kolony, tak jak jsme si ukazovali v minulé přednášce. To je právě případ té protiproudé extrakce a buď tam jsou reálná patra, nebo vlastně je tam nějaká výplň a pak máme teoretické stupně. Takže máme několik typů, typ Scheibel, RDC, takzvaně pouzační. Všechny jsou konstruovány tím způsobem, že lehčí fáze je přiváděna do spodku kolony a těžší fáze nahoru, to znamená, využívá se gradientu hustoty. U toho typu Scheibel máme vlastně ty jednotlivé stupně nebo patra realizována tráděnými sítky a mezi nimi jsou míchadla. Takže vlastně tady se nám to promíchá, ty sítka zdržují nebo prostě zpomalují proudění té kapaliny tak, aby doba zdržení byla dostatečná a docházelo k přestupu té složky. U kolon typu RDC, to se ukážeme za chvíličku v detailu, máme rotující disky, to znamená na hřídeli máme takové kotouče, které se točí a máme tam ještě přepážky, to znamená vlastně to celé v pohybu potom ta kapalina, zase těžší fáze se dá v pohybu nahoru, odchází potom tady spodem, lehčí fáze přichází dole a odchází nahoře. Pulzační typ kolony, tam jsou sítová patra a vlastně dochází k pulzaci té kapaliny. Tady na tom posledním obrázku vpravo je vidět potom detail vlastně těch sítových pater, jak tady potom zase ty kolečka jsou kapičky. No a tady na tom posledním slajdu té části jsou vidět vlastně různé typy těch pater, kdy tady vlastně to větší slouží k zadržení té kapaliny, tady může být nějaká rotující součást, tady je to rovné, tady na tomto detailu dole vidíme ty kapičky. Tak. Tak, v druhé části se budeme věnovat jednostupňové extrakci. Bilance, řešení, jak už grafické nebo numerické. Pojďme nejprve si to pořádně popsat. Říkali jsme, že mám dva vstupy a dva výstupy. První vstup je surovina, značíme F. Přidávané extrakční činidlo značíme S. A máme dva výstupy, rafinát a extrakt. Pokud budeme uvažovat zastoupení složek, tak v té
surovině máme tu složku, co přechází, a to původní rozpouštění. V tom rafinátu taktéž zase Ačko a Cčko, jenom to Ačko je tam v nižší koncentraci. V tom přidávaném rozpouštědle extrakčním, v tom Sku, určitě budeme mít to nové rozpouštědlo a může, ale musí tam být i trošku toho Ačka. Když třeba něco vnímáme, tak není dobré tam používat 100% čisté rozpouštědlo, ale třeba s nějakou minimální koncentrací Ačka se to potom vyleje. U extraktu máme určitě obě dvě složky Ačko a Dčko. Pokud bychom měl klasické značení, tak budeme mít u hmotnostní bilance MF, MR, MS a ME. Hmotnosti všech těch proudů. Co se týče koncentrací, jsou to všechno binární systémy, všude budeme mít složku A, takže budeme to značit jenom indexem A, zatím malými písmenky, nedívejte se do materiálu. V, A, F a V, A, R bude hmotnostní zlomek složky A, F v surovině a R v rafinátu. Čili v té rafinátové řadě nebo v té horizontále budeme používat dvojité V a v té extraktové, to znamená extrakční rozpouštědlo extrakt, budeme používat písmenko malé U. U AS a U AE. Takže ta klasická bilance, tak jak ji známe, by vypadala. Co se týče celkové hmotnostní bilance, MF plus MS se rovná, nevím, jestli jsem se pustila stopky, nepustila, tak, pardon, MF plus MS se rovná MR plus ME a bilance složky A by vypadala V a F krát MF plus U a S krát MS se rovná, myslím, to nevejde, tady V a R krát MR plus U a E krát ME. Tak, takhle to znám. Těch neznámých je tady docela hodně. Pokud máme binární systémy, Bčko, Cčko nikdy spolu nejsou, tak se s úspěchem využívají takzvané relativní zlomky. Pokud bychom totiž uvažovali jenom tok rozpouštědla C, tak tady je to pořád stejné, pokud to nebudeme mít děravé nebo něco podobného. A zase MB, tady ten tok je taky konstantní. Takže já bych tohle smazala. Tak, můžu třeba modrou. A můžeme si říci, že v té rafinátové řadě budeme vlastně uvažovat NC, které je stejné v surovině i v rafinátu, a zase v extraktu a v Sku můžeme mít MB. MB a MB. No a použijeme ty relativní zlomky, za chvilku si je zadefinujeme. A ty se značí velkými písmenky V a F, tady bude V a R, U a E a U a S. Tak. Takže pojďme si zadefinovat, co to vlastně znamená. V a F
nebo obecně relativní zlomek je dán podílem hmotností obou složek. Čili u V a F by to bylo hmotnost Ačka v Fku lomeno hmotnost, tam máme Cčko, takže MCF. Tohle je definice, ale my to můžeme spočítat snadněji pomocí těch klasických hmotnostních zlomků. Takže V a F lomeno 1 minus V a F. Úplně stejně by se počítal grafinát. V a R by bylo M a v rafinátu lomeno M. C v rafinátu, to je furt stejné, takže tady by to F vlastně nemuselo. A je to definováno jako V a R lomeno 1 minus V a R. Složení extraktu Učko U a S by zase bylo M a v Sku lomeno M B a to se rovná U a S lomeno 1 minus U a S a z důvodu úspory místa už jenom tady U a E bude U a E malé lomeno 1 minus U a E. Takže toto jsou definice těch relativních zlomků. Pokud bychom to chtěli přepočítat zpátky, je to samozřejmě možné, já to ukážu jenom tady pro složení suroviny. V a F je to velké V a F, je relativní, lomeno 1 plus relativní. Tady máte vlastně ty materiály, ty obecné definice. No a co se týče hmotnosti rozpouštědla C nebo B, tak to vlastně můžeme spočítat z definice klasických zlomků. MC se rovná MF krát 1 minus VAF. Tohle je vlastně hmotnost 1 minus VAF je VCčko v Fku. A to se zároveň musí rovnat MR krát 1 minus VAR. Hmotnost toho rozpouštědla C je stejná v surovině v rafinátu. A co se týče Bčka, analogicky MB je MS krát 1 minus UAS a to se rovná ME, hmotnost extraktu, krát 1 minus hmotnostní zlomek složky A v extraktu UAE. Takže zadefinovali jsme si ty relativní zlomky a to vyjádření. Budeme to používat u extrakcí ještě v další kapitolce sušení. Takže tam vždycky jsou binární systémy, vždycky v jedné fázi jenom ty složky, takže to je potom výhodné. No, pokud pomocí relativních zlomků napíšeme rovnováhu, tak zjistíme, že ten vzoreček je mnohem jednodušší. Takže pokud to napíšeme obecně dva vstupy, dva výstupy, tak budeme mít MC krát V a F, to je jeden vstup, plus MB krát druhý vstup, U a S se rovná, a teď dva výstupy, MC krát V a R plus MB krát U a E. No a to vlastně
MC je shodné, takže můžeme to zjednodušit. MC a V dát na jednu stranu, MC, V a F minus V a R se rovná MV krát, tady máme U a E, minus U a S. No a máme teď neznámých výrazně méně. Jsem se tady nechala trošičku místa, snad to bude vidět. A můžeme tady ještě předřadit, že se to rovná jakési delta M1, nebo delta MA, pardon. A to je vlastně množství složky A, které přechází do té druhé fáze, to znamená vlastně to, co se dostalo přes to fázové rozhraní. Jo, tady máte napsáno hmotnost složky A, co přišla z R-ka do E-čka, nebo z F-ka spíš do E-čka. Tak, no a samozřejmě pořád musíme uvažovat, že mezi extraktem a rafinátem máme rovnováhu, takže ta rovnováha se týká V a R a U a E. V překladu to znamená, že máme vlastně pro popis každého stupně v extrakci dvě rovnice, které ji popisují. Bilanci, a to se vlastně budeme nazývat u grafického řešení pracovní přímka, a rovnováha mezi Učkem a Včkem. Ještě to můžu napsat. Takže U a E je funkcí V a E. Takže tyhle ty dvě rovnice, většinou se uvažuje jenom ten základ bilanční, slouží pro popis těch extrakcí, pokud je budeme počítat. Tak, jsem zapomněla, co mám dál, už klasické řešení. Tak, tohle to asi budu muset smazat, aby jsme měli dostatek místa. Tak, pokud máme jednostupňovou extrakci, máme dva způsoby řešení, buď numericky, to je výhodné, pokud máme lineární rovnováhu, nebo počítač, umíme to s ním, a nebo grafické řešení. Nejdřív si ukážeme to grafické řešení. Tak určitě vždycky začneme rovnováhou. Na ose Y máme Učko, na ose X máme Včko a nějakým způsobem mám nakreslenou tu rovnováhu. Buď tam jsou experimentální z tabulky, to by vypadalo potom jako tady na příkladu, tečky, podotýkám, že jich nemusí být tolik. Stačí třeba 4, já nevím, pro nějaké vyšší koncentrace, protože v písemce na to nebudete mít samozřejmě čas. Tak, takže rovnováha. Pak potřebujeme ještě vlastně tu bilanci, tu takzvaně pracovní přímku. Já tady přepíšu ještě jednou tu rovnici. MC, V a F, minus V a R se rovná MB U a E minus U a S. Chtěli bychom to přepsat do rovnice, která trošičku bude vypadat jako rovnice přímky. Takže naše Y je to U a E, takže bychom to vydělili MB, tady budeme mít potom MC lomeno MB a trošku to stranově přeházím. Vyjde nám, že U a E rovná se, tady je minus, takže bude minus MC lomeno MB, kráte V a R
plus a zase MC lomeno MB krát V a F, to je tady tenhle člen, plus UAS, to se nám přehloubilo na druhou stranu. Tak. Takhle to vypadá dost stejně, ale když si podíváme na běžnou rovnici přímky y rovná se ax plus b, tak směrnice té přímky je minus mc lomeno mb a vlastně koncentrace suroviny a toho extrakčního činidla v nějaké úpravě nám vlastně dá konstantu b. Co se týče, potřeba ještě nějakou barvičku, složení suroviny a složení extrakčního činidla, to známe vždycky. Takže my při tom grafickém řešení si to vždycky můžeme nakreslit do toho grafu. Tak, můžu modrou. Takže například tenhle ten bod, který má souřadnice x, V a F a Y U a S. No, to bylo někde tady. Pokud máme čisté rozpouštědlo, ačko v tom není, tak by ten bod ležel na ose. No a ta naše bilance, ta pracovní přímka, pokud se nakreslí do toho našeho grafu, tak bude vypadat nějak takhle. Směrnice té přímky káčko je minus mc lomeno mb. No a z průsečíku pracovní přímky a rovnovážné křivky dostáváme to naše řešení. Znamená na ose x odečítáme složení rafinátu p a r a na y-ové ose odečítáme složení extraktu. Složení nebo koncentrace Ačka v rafinátu vždycky klesne a v extraktu naroste. Takže takhle to vypadá poměrně jednoduše. Pojďme si ještě jednou říct, jakým způsobem se kreslí ta směrnice. Takže bod máme, ten je jasný. Jenom podotýkám, až budete někdy kreslit ten graf, využijte celý milimetr papír, dejte si ho na ležato a pokud máme takhle milimetrák, pokuste se využít celý ten milimetrový papír a nekreslit to jenom někde tady, že se potom nedá odečítat, až budeme dělat opakovanou extrakci, tak toho kreslení tam bude poměrně hodně. Doporučuji mít na obou osách stejné měřítko, zase je to potom jednodušší. Můžete si pomoct i v Excelu, ten postup potom bude naznačen nebo je naznačen v těch komentovaných příkladech. Tak zpátky k tomu, jak nakreslit tu směrnici. Tak, máme bod. Ta směrnice je tangenta úhlu, to znamená, buď můžete využít úhloměr, ale ne všichni to mají. Ale můžeme vlastně využít podobnosti trojúhelníku. Já jsem si to tady smazala, to káčko je vlastně potom U a E minus U a S lomeno V a F minus V a R. Jo, tady vlastně máme pravoúhlý trojúhelník. Takže toto je VAF minus VAR a tady máme UAE minus UAS. Takže buď to můžeme nějakým způsobem
vypočítat nebo něco, nejjednodušší cesta je, když si to představíme, že káčko je nějaké delta y ku delta x. Takže příklad, zvolíme si nějaké vhodné delta x, třeba 3 cm. Takhle. No a delta y se k tomu dopočítá. Známe tu směrnici, káčko, třeba 2, a y je k krát delta x, čili když budeme mít x 3 cm, káčko 2, tak nám vyjde y 6 cm, nakreslíme 6 cm a naše směrnice potom prochází oběma body. Zase máte to, doufám, podrobně naznačeno v těch komentovaných příkladech. Tento postup s centimetry můžete použít tehdy, když máte stejné měřítko na obou osách, jinak by se to muselo počítat. No a vlastně tím máme řešení, průsečík, rovnovážné křivky a pracovní přímky, odečteme složení a pak se to většinou ještě přepočítává na normální zlomky. Pojďme si ještě ukázat numerické řešení. To se dá využít i tehdy, když zrovna nejste na počítačích. A využijeme to tehdy, pokud máme tu rovnováhu danou lineárně. Takže pokud si napíšeme pracovní přímku, to znamená bilanci, n, c, v a f, minus v a r, to se rovná m, b, u a e, minus u a s, a k tomu si napíšeme tu rovnovážnou hodnici, čili u a e je k krát v a r. V Maple to by byl třeba polynom, pro kalkulačku káčko bude číslo, tak vlastně můžeme dosadit do bilance a měl by nám být jedna rovnice pro jednu neznámou. Takže dá se to řešit i numericky. No a pojďme si ještě probrat vlastně možnosti, jak je možno to počítat. Co obecně všechno potřebujeme? Potřebujeme hmotnosti obou rozpouštědel, MC, MB, a potřebujeme 4 koncentrace. V a F, V a R, U a S a U a E. Máme dvě rovnice, to znamená pouze dvě neznámé, které se dají řešit. Pokud bychom měli tři neznámé, tak prostě něco musíme zvolit, to by řešit nešlo. Většinou znám MC a složení suroviny a složení extrakčního činidla. Takže první varianta řešení by byla, že známe ještě MB. Tady k těmhle těm třem, co tu máme. To znamená, určitě známe rovnováhu, to známe vždycky. A pokud známe MC a MB, můžeme z tohoto bodu nakreslit pracovní přímku a řešení vlastně, ať už graficky nebo numericky, zjistíme poměrně snadno. Takže toto řešení je pravděpodobně to nejjednodušší. Druhá varianta
známe jedno z těch dvou složení. Takže například známe V a R. V praxi potřebujeme navrhnout extrakci tak, aby se koncentrace složky A snížila na třeba 5%, v surovině je 30%. Takže víceméně bylo by to tak, že zase známe rovnováhu, známe složení suroviny V a F, tady máme ten bod spolu s extrakčním učinidlem a známe složení rafinátu. Takže pokud budeme předpokládat, že mám 100% rovnováhu, tak průsečík pracovní přímky s rovnovážnou křivkou je tady tenhle ten červený bod. Zároveň je to složení extraktu. No a my pokud nakreslíme tu pracovní přímku, tady se mi to úplně nepovedlo, tak většinou nebývá hodně sklopené, tak ze směrnice té přímky dokážeme spočítat MV. Úplně stejně, když bychom znali složení extraktu, známe i složení rafinátu a uděláme to úplně stejně. Takže toto jsou vlastně možnosti, co v té extrakci můžeme řešit. Buď množství rozpouštědla, nebo složení rafinátu a extraktu. Tak, pojďme si ještě ukázat, jak by to vypadalo s nižší účinností. My jsme doteď předpokládali, že vždycky dosáhneme rovnováhy, to znamená 100% pracovní přímka se protne s tou rovnovážnou křivkou. V reálu to tak samozřejmě být nemusí, můžeme mít 90-70% účinnost. Takže jak by to vypadalo? Rovnovážná křivka bude vypadat pořád stejně. Tak, nakresleme pracovní přímku a toto vlastně představuje tu 100% účinnost. Pakliže my budeme mít nižší účinnost, nedojedeme až do té rovnováhy, skončíme někde dřív. Takže tento bod by bylo složení rafinátu v tom ideálním případě, pokud budeme mít nižší účinnost, tak odečteme skutečné složení rafinátu. Vidíte, že je vyšší než to ideální. Prostě neoddělili jsme všechnu složku A. No a obdobně, pokud bychom měli 100% účinnost, získáváme složení extraktu. V našem reálném případě to složení extraktu bude o něco nižší u A skutečné. No a vlastně, jak bychom zjistili graficky, ten podíl je jednoduchá záležitost měření pomocí úseček. Když bychom si označili písmenky A, B, C, ty tři body, Ačko je průsečík pracovní přímky a rovnovážné křivky, Bčko je ten skutečný bod, tam jsme dojeli, a Cčko je počátek, kde jsme začínali, to znamená body V, A, F, A, U, A, S, tak ta naše účinnost, Ečko, je vlastně dána poměrem těch úseček, to znamená BC ku AC. V našem případě odhadem by to bylo nějakých 80%. Úplně shodně, když byste věděli, že účinnost je třeba 75%, tak byste
naměřili tu pracovní třínku. V reálu pak byste si udělali 75%, to znamená 3/4, to by bylo někde tady, a máme z toho potom to skutečné složení s vyšší účinností. Výpočet je vlastně analogický těm našim úsečkám, vzoreček je tady. Tak tím končí jednostupňové extrakce. Tak, pokračujeme a budeme pokračovat u více stupňových extrakcí. Tam máme dva typy, buď opakovanou nebo protiproudovou extrakci. Cílem vlastně celého toho našeho snažení je buď získat víc té složky A, nebo naopak více ji odstranit a nějakým způsobem zintenzivnit ten proces jako takový. Nevýhodou je, že je samozřejmě výrazně větší spotřeba rozpouštědla. Nejprve se budeme věnovat opakované extrakce. Takže mějme nějaké extraktory. Já tady mám tři obecně N. To znamená, máme vstup, to je surovina, pak výstupy, po každé přidáváme čisté rozpouštědlo a odchází nějaký extrakt. Takže máme S1, S2, S3, ty rozpouštědla obecně můžou být různé hmotnosti, různé koncentrace. Máme rafinát z prvního stupně, a to je vstup do druhého stupně, a zase R2 je vstup do toho třetího stupně. R3, Rn je potom ten výstup. No a extrakty, ty máme oddělené, E1, E2, E3. Můžeme klasickým způsobem zase vyjádřit relativní zlomky, složení VAF, UAS1, VAR1, možná to tady napíšu červeně, UAE1 by byl extrakt z prvního stupně, VAR2, VAR3 a tak dále by bylo zase to složení v těch jednotlivých stupních. Můžeme se vyjádřit i hmotnosti rozpouštědel, takže MC je MF krát 1 minus VAF a to je MR1 krát 1 minus VR1 a tak dále. A obdobně by to bylo i to rozpouštědlo. MB je MS krát 1 minus UAS. A tady je potřeba dát jedničku, protože MB1 je jenom v tom prvním. To se rovná tedy ME1 krát 1 minus UA1. Obdobně bychom udělali pro MB2, MB3 a tak dále. Tak, co je ještě potřeba si uvědomit, když se podíváme na tu rafinátovou řadu, tak postupně nám klesají koncentrace. To je vcelku jasné, ale postupně klesají i koncentrace Ačka v těch jednotlivých extraktech. Je to dáno tím, že ten vstup je menší. To znamená, VAR1 je menší než VAF, to znamená, musí se snižovat koncentrace v těch jednotlivých extraktech. Tak, obdobným způsobem můžeme napsat bilance i rovnováhy
pro ty jednotlivé stupně. Takže já to napíšu pro první stupeň, takže bude platit MC krát V a F minus V a R 1 složení rafinátu z první stupně se rovná MB 1 krát U a E 1 minus U a S 1. No a rovnováha samozřejmě je mezi R1 a E1, to znamená U a E1 je funkcí V a E1. Obdobným způsobem bychom to mohli napsat i pro druhý stupeň, ale budeme tady mít nějaké změny. Vyhážu indexy. Tak. Druhý stupeň máme vstup VAR1, výstup VAR2. Takže tady bude VAR1 a VAR2. Máme druhý stupeň, to znamená máme MB2. A extrakt je AF2 minus extrakční činidlo S2. No a rovnováha zase mezi R2 a R2, takto. A takhle bychom vlastně mohli popsat všechny ty stupně. Kolik máme stupňů N, tak k tomu máme 2x N rovnic. Takže to je popis pro to numerické řešení, je to akorát delší, ale ten mechanismus je pořád stejný. Pojďme si ukázat, jo, tady jsou ty rovnice, pojďme si ukázat to řešení. Důležité je si uvědomit, že ta rovnováha platí pořád. To znamená, máme pořád tu stejnou křivku, akorát se třeba můžeme pohybovat v určitých částech té křivky, ale graf je pořád jeden. Tak, takže nakreslíme nějakou rovnováhu U a V a. Tak, nakreslíme si to pro dva stupně. Máme ten začátek, vstupní bod, dán koncentracemi V a F a U a S 1. Pracovní přímka je dána bilancí pro první stupeň, takže já třeba použiju černou. Tak, máme zase směrnici, káčko je minus MC lomeno MB. Jedna. To je konstrukce prvního stupně. Z průsečíku odečteme koncentrace VAR1 a UAE1. Takže udělali jsme první stupeň. Já to tady rychle nakreslím. VAF a S1 byly vstupy, V a R1, U a E1 byly výstupy. To byl první stupeň. To nám jde do druhého stupně a k tomu zase přidáme nějaké rozpouštědlo U a S2. Takže dostaneme bod, červená tečka, a tenhle ten bod je teda složení prvního rafinátu, výstup z jedničky, vstup do dvojky a k tomu přidáváme zase to čerstvé rozpouštění. Zase pokud známe MB1,
můžeme nakreslit pracovní přímku, teď to budu třeba kreslit červeně a máme zase směrnici minus MC lomeno MB2. Tím jsme udělali druhý stupeň a zase z průsečíku zjistíme složení VAE2 UAE2. Pokud by byl třetí stupeň, tak zase někde přidáme čerstvé rozpouštědlo a budeme kreslit třetí stupeň a tak pojedeme podle toho, kolik budeme mít stupňů. Tak, co si musíme uvědomit? Jednak můžou se lišit sklony těch pracovních přímek, čili tyhle červený a černý, protože se obecně mohou lišit hmotnosti těch přidávaných čerstvých rozpouštědel. Taky nemusíme mít ty body na stejné y-nové souřadnici, protože se ty koncentrace čerstvých rozpouštědel mohou lišit. Zase podotýkám, pokud bychom měli čisté rozpouštědlo bez složky A, bylo by to na ose. Máte jeden doporučený příklad, jestli se to dobře pamatuju, to je 6 stupňů. 3 stupně mají nějakou koncentraci a ty další 3 stupně mají potom nulovou koncentraci složky A, takže to takto. Tak, tady asi nic složitého není. Jsou určitá zjednodušení a to, když množství rozpouštědel by byla stejná. To znamená, přidáváme po každé stejné množství. Potom ty dvě přímky pracovní by byly rovnoběžky. To se dá graficky dělat docela snadno. Takže pak je samozřejmě ta práce výrazně jednodušší. Takže to je o tom. Jo, tak. Pojďme si stejně jako u té jednorázové extrakce vlastně naznačit, co všechno my tam můžeme řešit. Těch neznámých máme výrazně víc, protože máme N stupňů a můžeme ještě k tomu přidávat různé koncentrace. Já to zjednoduším na nějaké nejznámější nebo nejčastější případy. První je, kolik potřebujeme stupňů, tak, abychom se třeba z nějaké koncentrace složky A v surovině dostali na nějakou výslednou koncentraci v tom rafinátu. Čili známe koncentraci na začátku a na konci a známe MC i MB ve všech stupních. Takže to je poměrně jednoduchá záležitost, zase nakreslíme nějakou rovnováhu, pakliže známe rozpouštědla i hmotnosti, můžeme vždycky nakreslit ty pracovní přímky. Tak, tady začínáme na nějaké vstupní koncentraci V a F a potřebujeme se dostat na nějakou výslednou koncentraci. Jenom nevíme, kolikrát máme opakovat ten náš výpočet. V zásadě to řešíme postupně po jednotlivých stupních. Takže začneme, nakreslíme první přímku, první stupínek a je zřejmé, že tam jsme se na tu výslednou koncentraci ještě nedostali. Takže pracujeme, děláme druhý stupeň. Snažila jsem se
z boku, že to třeba je ten jednodušší případ s rovnoběžkami a potom obecné řešení. Tak, druhý stupeň, zase jsme se nedostali. Třetí stupeň, a tady mi to krásně vyšlo na čtvrtý stupeň. Takže postupujeme, postupně konstruujeme jednotlivé stupně tak, aby jsme se dostali na tu požadovanou koncentraci. Nemusí to být vždycky celé číslo, pakliže máme opakovanou extrakci, nemůžeme mít necelý stupeň, nemůžeme ji udělat 1,5krát, takže zaokrouhlujeme směrem nahoru. Tak, takže to byl výpočet počtu stupňů. Trošičku složitější situace je, když víme počet stupňů, já vám to nakreslím třeba pro dva, známe VAF i VAR2, ale neznáme MB. Toto je poměrně jednoduché řešení pro matematiky nebo pro numerické řešení. Pro grafické řešení je to hodně ošklivé. Pokud bychom to řešili matematicky, tak víme, že máme 2×2, to jsou 4 rovnice. Pro 4 neznámé, jedna z nich bude to MB a Maple to poměrně snadno spočítá. I by se to dalo spočítat u lineární závislosti. Pak, když je nelineární závislost, na kalkulačce to asi nedáme, tak v zásadě si musíme pomoct. Takže pojďme tady zase nakreslit to, co známe, znamená VAR2 a VAF, známe tady tenhle ten vod. No a v zásadě je to o tom, že my musíme zkusmo nastřelovat směrnice tak, aby jsme tady zkonstruovali 2 stupně, což je docela hůza. Víme, že musíme jít tady, takže prostě zkusíme, mně se to asi nepodaří úplně takhle napadlo. Takže prostě něco takového, ta chybovost samozřejmě tady může být o něco větší. Jde, podotýkám ještě jednou, zkusmo se pokoušíme nakreslit ty pracovní příjmy tak, aby nám vyšly ty 2 stupně. Takže to je asi ten základ. Ještě může být vlastně jedna varianta, kdy známe MB a známe i počet stupňů a neznáme výsledné složení. To je víceméně opakování toho prvního případu. Obdobně bychom to řešili, i kdyby byla účinnost nižší. To tady nemám. Mám tady poslední věc, a to jsou takzvané spojené extrakty. To se dělá v praxi, že vlastně ty extrakty, které nám vychází z těch jednotlivých stupňů, se slejí dohromady a hledáme jejich koncentrace. Pokud bychom měli 2 ty stupně jenom, tak to vypadá nějak takto. A jde nám vlastně o extrakty E1 a E2. Dalo by se to vyjádřit samozřejmě pomocí klasické bilance, když bychom si přepočítali všechno složení, ale to je trošičku zdlouhavé. Tady je poměrně jednoduchý vzoreček, jakým způsobem se to dá vyjádřit. Takže
U a E je to teda v těch spojených extraktech, je vlastně psáno, tady to máme pro dva stupně, ale můžeme to mít pro obecně N stupňů. Nahoře v čitateli máme MBI, U a I, to znamená součin, hmotnost toho přidávaného rozpouštědla, krát koncentrace v tom daném extraktu a dole máme sumaci zase od 1 do N, MBI krát 1 plus UAI. No a vyjde nám ta výsledná koncentrace už v normálních zvoncích, nikoli v těch relativních. Doufám, že je celé jasně. Tak, takže stop na chvíličku. Tak, teď nás čeká poslední část a to je protiproudá extrakce. To znamená, to si můžeme představit jako kolonu, jak to měli na začátku, kde nám ta lehčí a těžší fáze jde proti sobě. Pokud bychom měli to značení, já jsem si tady připravila jen 3 stupně. Na vstupu do kolony máme V a F. Z prvního stupně V a R 1, V a R 2 z druhého, V a R 3 ze třetího a proti nám jde to čerstvé rozpouštědlo U a S, výstup U 3, U a E 2 a vystupuje z celé kolony U a E 1. Co je potřeba si uvědomit, že rovnováha není na začátku a konci kolony, ale tak, jak my ji známe, ji máme jenom vlastně v tom jednom stupni. A to pouze tehdy, pokud máme patrovou kolonu a fakt tam ty stupně můžeme vidět. Pak, když bychom měli spojitý styk fází, tak ta rovnováha je myšlená v tom třeba daném elementu objemu a taky nemusíme mít celočíselný počet stupňů. Tam je to potom jenom teoretický a můžeme získat celé číslo. Takže to je významná věc jinak u těch protiproudných extrakcí, jinak samozřejmě zase můžeme vyjádřit toky rozpouštědel tak, jak jsme zvyklí. Můžeme v zásadě vyjádřit i celkovou bilanci. To znamená, celková bilance bude MC, vstup je V a F, minus výstup V a R z toho MTho stupně se rovná MB. Tady je U a E 1, nebo U a E, někdo to značí, minus U a S. Takže buď můžeme mít tu protiproudovou kolonu stupňovou, budeme vidět, že máme třeba 10 stupňů, pak můžeme bilancovat jednotlivé stupně, nebo máme spojitý styk fází, jednotlivě to nejde, za všech okolností můžeme udělat celkovou bilanci. Podotýkám ještě, můžeme se potkat s celkovou účinností, není to to samé, co účinnost stupně, vystupuje tam počet teoretických pater a počet skutečných pater. Ta účinnost se může pohybovat od 0 do 1. Pokud máme nerovnovážné i rovnovážné stupně, zase můžeme to řešit numericky, tomu bych se teď vyhla. Jak vypadá to grafické řešení?
Tady to je trošičku jiné, ale zase vycházíme z rovnováhy a pracovní přímky. Tak, rovnováha je pořád stejná pro všechny typy extrakcí. Tam je to dáno, to znamená, máme nějakou rovnovážnou křivku. Když bychom si představili tu kolonu jako celek, vstup máme tedy V a F, výstup bude V a R N, ať to máme stejně jako na obrázku, extrakt čisté rozpouštědlo U a S a U a E 1. Tak musíme dávat dohromady vlastně vstupy, výstupy na jedné a druhé straně kolony. Tyhle ty koncentrace budou vyšší, tady ty budou nižší. Co se týče té pracovní přímky, zase z toho můžeme vytvořit z bilance tu pracovní přímku, ale tentokrát bude mít trošičku jiný tvar, něco takového. Zase to odpovídá té bilanci MC krát delta V se rovná MV krát delta U, tak jak jsem to psal před chvílí. Pojďme si tady jenom určit ty body. Tady máme ty nižší koncentrace, to znamená, je to xová souřadnice, je V a R N, Ypsilonová souřadnice je U a S a ty vyšší koncentrace, to je tady, Xová je V a F a Ypsilonová je U a E 1. Směrnice přímky, tentokrát je kladná, Kčko je MC lomeno MP. No a protože je to protiproudá, nikdy tam nemůže být jenom jeden stupeň. Takže vlastně to řešíme tak, že konstruujeme, no, mě to ani nevyšlo nějak inteligentně, ty stupínky postupně začneme většinou nahoře, protože jsme dál od té rovnovážné křivky. Mohli bychom začít i dole, mělo by nám to být stejně, spíš jsme limitováni naším grafickým uměním. Tak, první, druhý, já to možná raději ukážu tady na tom grafu, kde to vyšlo mnohem lépe, takže první stupeň, druhý stupeň, třetí stupeň, vidíte, že kdybychom jít začali dole, první stupeň, druhý stupeň, třetí stupeň, asi je to jedno. Jo, záleží spíš na tom, abychom to potom při tom grafickém řešení zvládli lépe. Tak. Při té protiproudé extrakci většinou chceme, abychom měli na výstupu co nejvyšší koncentraci UAE1. Čili chceme, aby UAE1 bylo maximální. To samozřejmě bude spojeno s tím, že N počet stupňů bude taky maximální, bude se blížit až k nekonečnu. No a tomu odpovídá, že máme minimální množství. Spouštěla. Pokud bychom to napsali zase do té bilanční prvnice, budeme mít MC V a F minus V a N se rovná MB minimální U a E. Nějaké maximální, rovnovážné, není to totéž, že by to bylo na té rovnovážné křivce, možná lepší tady napsat to maximální minus U a S. A
se vlastně většinou říká to, že množství rozpouštědla je dvojnásobek toho minimální. Jo? To znamená, pak ta kolona může být v reálu postavená a funguje nějakým způsobem optimálně. Pojďme si ukázat, jak se to vlastně dá zjistit. A tentokrát budu potřebovat celou kuli. A tady jde totiž o to, jaký tvar má ta rovnovážná křivka. Buď může mít konvexní, nebo konkávní tvar. Takhle. V zásadě jde o to, jak máme ty fáze. Když bychom třeba tady měli vodnou a tady organickou, vypadalo by to takto, a pokud by se ty fáze přehodily, tak najednou máme ten opačný tvar. Tak zase A, B, A, obvyský os. Tak a pojďme si tady ještě naznačit na ose X ty naše dvě koncentrace, výsledná VARN a vstupní VAF. To samé na tom druhém grafu. VAF. Tak, když bychom tady u tohoto levého grafu měli dojet do nějaké maximální koncentrace extraktu, tak je to poměrně jednoduché. Dostali bychom se k rovnováze a ten bod by byl tady. Čili ta pracovní přímka by vypadala takto. No, teď se mi to úplně nepovedlo, ten průsečí, to je vždycky to moje malování, je to přímka, jo, to červený. Takže, jo, ještě bychom měli začít třeba tady. Tak, čili tento bod je koncentrace rafinátu na konci a UAS vstupní koncentrace. Tento bod je VAF, čili surovina, a vystupují extrakt UAE1. Když bychom kreslili ty body, tady bychom opravdu museli začít ze spoda, tak vlastně se dostaneme do toho, že těch stupňů je nekonečný moc, protože když se to ty dvě křivky dotknou, tak tam prostě je nekonečný. Takže pakliže máme konkávní tvar té rovnovážné křivky, děláme to tak, že tady vlastně určíme maximální množství toho extraktu, odpovídá rovnovážnému, a můžeme nakreslit tu pracovní přímku a akce sklonu. Potom určíme minimální množství. Trošičku složitější je to u té konvexní. Zase tady máme ten bod, který odpovídá ten nižší koncentracím. To rovnovážné by bylo tady, ale ono to úplně není ideálně nakreslené, a tady bychom se dostali na to, že tu rovnovážnou křivku můžeme křížit. To nemůžeme, čili my můžeme udělat maximálně tečnu. No, moc mi to nejde. Představte si, že tohle je tečná tady v tomhle bodě, a vlastně to maximum, které bychom schopni dostat, je toto, tenhle ten bod odpovídá VAF a nějaké UAE1. A zase potom z toho sklonu jsme schopni určit směrnici a minimální množství rozpouštění. Takže toto je grafické řešení. U konkávního tvaru řešíme průsečík, konvexního tvaru řešíme tečnu, ale vždycky jsme schopni to nakreslit. Tento bod známe
a řešíme jenom ten tvar. V reálu potom bychom vlastně měli napsáno, že MB je třeba dvojnásobek minimálního množství a tu skutečnou pracovní třínku bychom ze zdané směrnice nakreslili, dostali bychom se tady do tohoto bodu a mohli bychom už potom řešit ty reálné stupně. To se tady bych asi kreslila spoda. Tak. A tady je nějaký necelý stupeň, to znamená zhruba 3,2. Zase řešíme tady tu poměrnou část. Už by tady bylo body A, B, C, tak A, B, lomeno, je moc malinký, A, B, lomeno, A, C, mě určuje, kolik vlastně je dílek ten necelý stupeň, může nám být 3,5 stupně, 3,2 stupně těch sypaných, teda nesypaných, je to možné. To, co se teď tady říká, je mnohem lépe nakresleno zde. Jo? To znamená, ta zelená čárkovaná čára je to minimální množství rozpouštědla a tady ta červená čára je nějaký násobek a potom vlastně řešíme ty jednotlivé stupně. Tak, já se jenom podívám, jak mi vypadá baterka, jestli ještě natáčíme. Ještě jo, tak snad to drží. Tak, u té protiproudé extrakce, já si myslím, že to už tam nemáme, jasně, máme ještě jednou možnou variantu a to je zase nalezení nějakého optimálního množství rozpouštědla, když třeba zase máme 2 nebo 3 stupně. Zase je to řešení zkusnu, kdy víme většinou, tady je to nízké složení a známe složení toho vstupní té suroviny, to znamená, pokud bychom měli 2 stupně, tak jsem možná nakreslila úplně vhodně křivku, tak aby jsme se dostali až na konec. Tak. Takže když bychom vlastně chtěli mít 2 stupně, tak my musíme volit tady tu pracovní přímku tak, aby se ty 2 stupínky daly udělat. Tady se mi to evidentně nepodařilo, takže bych musela jít s tím sklonem trošičku dolů. No a zase tady už je to moc. Takže tímto způsobem zkusnu bychom volili vlastně sklon a zjistili bychom z toho to reálné množství rozpouštědla. Tím jsem chtěla demonstrovat, že u těch protiproudných extrakcí těch způsobů řešení je poměrně hodně. Jedno je, že máme výsledné koncentrace, všechny 4, nebo 2 a PAF a známe směrnici, prostě dokážeme nakreslit pracovní přímku, pak řešíme stupně. Jsem se to úplně tam něco s tím udělala. To znamená, neřešíme minimální množství rozpouštědla, ale nějakým způsobem se orientujeme v těch zadáních, a nebo řešíme ten druhý způsob výpočtu,
nějaký násobek minimálního množství rozpouštědla a tam vždycky musíme nakreslit tu zelenou minimální křivku, tak abychom se tam dostali. Samozřejmě, že i tady můžeme řešit nerovnovážné stupně, ale to vás odkážu už na skripta, to je poměrně složitá záležitost. Tak, tím končíme extrakce, příště destilace.